super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se zase opět vrátíme k Infinity War, a to konkrétně k scéně na Titanu, kde během souboje Thanos docela překvapivě odhalil, že zná Tonyho Starka. You throw another moon at me, and I'm gonna lose it. Stark. You know me? I do. You're not the only one cursed with knowledge. My only curse is you. V této scéně totiž existuje oficiální vysvětlení od režisérů filmu. V tomto videu se ale nejprve podíváme na teorii spojenou s kamenem duší a pak si rozebereme i vysvětlení od režisérů. Samozřejmě toto video obsahuje spoilery z Infinity War. Takže začněme teorií, která se týká kamene duší, který Thanos získal právě před zmíněnou bitvou na Titanu. Podle Marvel Wiki má oficiální komiksový kámen duší své vlastní vědomí a chce sám o sobě pohlcovat duše, které může jednak napadnout, ale také dokáže přistoupit ke vzpomínkám a schopnostem duší v kamenu uvězněných. Krátkodobě dokáže nahlédnout i do duší, které ještě kámen neuvěznil, a získat tak alespoň nějaké informace o ještě neporaženém protivníkovi. Filmovou variantu jen lehce popsal strážce kamene duší Red Skull. Nejprve zmínil, že je prokletý věděním o všech, kteří se snaží kámen duší získat. Dávalo by tak smysl, že ten, kdo kámen duší opravdu získá, bude zase prokletý věděním o všech duších ve vesmíru. Potom ještě zmíní, že kámen duší má mezi ostatními kameny zvláštní postavení, protože má určitou moudrost. To tak potvrzuje i komiksové vlastnosti, protože jak jsem zmínil, tak v komiksech má kámen své vlastní vědomí. Je tedy dost možné, že po prvním nepodařeném útoku na Thanose mohl nejen na Tonyho Starka použít kámen duší a vysvětlilo by to, jak to, že Thanos věděl, kdo je Tony Stark. A teď se podíváme na vysvětlení od režisérů, které se odkazuje do roku 2012 do filmu Avengers. Podle nich totiž Thanos ví o Tonym Starkovi, protože to byl právě Iron Man, který Thanosovi překazil plány v bitvě o New York. Konkrétně tedy když Tony proletěl společně s jadernou hlavicí portálem, který vytvořil Tesseract a zničil z ní zbytek armády Chitauri, která se teprve chystala zaútočit na Zemi. V komiksech je tam známý tím, že se o svých nepřátelích toho nejprve snaží co nejvíce dozvědět, aby zvýšil svou šanci na jejich poražení. Dává tedy smysl, že si zjistili informace o Tonym Starkovi, co by nejvýznamnější postavy prvních Avengers z pohledu Thanose. Scénárista Infinity War Christopher Markus také zmínil, že Thanos a Iron Man si jsou docela podobní. Oba totiž od začátku cítí nějakou hrozbu, kterou se snaží vyřešit. Tony se bojí o planetu Zemi po prvních Avengers a tak se jí pokusí neúspěšně bránit pomocí programu Ultron. Thanos zase už dlouho cítí hrozbu v podobě přelidnění vesmíru. A tak se s pomocí kamenů a rukavice Nekonečna rozhodl život ve vesmíru vybalancovat. Na závěr bych ještě podotknul, že podle mě může vysvětlení režisérů fungovat společně s teorií o kamenu duší. Režiséři totiž vysvětlili, že Thanos věděl o Tonym Starkovi už od prvních Avengers. Jelikož ale Thanos získal i kámen duší, tak si další informace může získat sám, přímo z Tonyho duše. To, že Thanos umí používat i kámen duší, je pěkně vidět při souboji s Doktorem Strangem, když použil hromadnou iluzi v komiksech známou jako kouzlo Images of Icon. Tam totiž spoutaný Thanos použije kámen duší společně s kamenem síly. A nejprve se rozplynou iluze oranžovým zábleskem, což je shodou okolností barva kamene duší, a nakonec na chvilku vyletí duše i z Doktora Strange. Pro Thanose tak nebude problém použít kámen duší i na získání informací přímo z duší. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte zanechat like a odběr, aby vám neutekla příští teorie. Dejte mi vědět, jak jste spokojeni s vysvětlením od režisérů, nebo jestli Thanos může získávat informace i kamenem duší. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.